druhém panelovém bloku by vystoupili pánové, s kterými jste se setkali již na úvodu tohoto semináře, této konference. Pan Ladislav Havel, který na semináři zastupuje paní Kovačovskou, náměstkyni ministra průmyslu pro energetiku. Pana Smrže zastoupí Pavel Závěmyslický z ministerstva životního prostředí a přibyli nám zde tři nové postavy české energetiky. Je to pan Šeba ze společnosti Deči, pan Jašek z UniCredit Bank a Pavel Doucha, advokát zabývající se dlouhodobě oblastí obnovitelných zdrojů. Ten, koho tady nevidíte, tak je Pavel Žižka, bohužel se společnosti ČES Solární, bohužel přes víkend ho skolila viróza a tak se omlouvá a zdraví vás, aby vám to zdraví na rozdíl od něj zůstalo. Druhý blok bude koncipovaný tak, že na začátek požádám naše panelisty o úvodní vstupy k české energetice a potom dostanete prostor doptat se na podrobnosti, které vás zajímají. Já ještě krátce, tak abych uvedl, o čem budeme především diskutovat v rámci druhého diskuzního bloku. Symbolem dnešního setkání jsou projekty socení obnovitelné desetiletí. V tomto druhém bloku bychom rádi to téma zobecnili na strategie, kterými může stát investice do moderní energetiky rozhýbat. Konkrétní projekty, které uspěly v obnovitelném desetiletí, můžeme chápat jako určitý most pro českou moderní energetiku, tak, který by měl energetiku převést do 21. století. Je to často kombinace obnovitelných zdrojů s nějakým dalším chytrým řešením, ať už je to elektromobilita a nebo řízení sítí, případně akumulace v projektech, které teprve přijdou. Témata, která českou energetiku dlouhodobě ovlivňují, tak je určitá nestabilita, která sem tam bývá vyvolávána jak změnami na domácí, tak evropské půdě v legislativě, ale také absence nějaké dlouhodobější vize. Ta naštěstí v minulém roce přišla v rámci přijetí nové energetické koncepce a akčního plánu pro obnovitelné zdroje, takže věřím, že se tomuto tématu naši panelisté dotknou a jsou to také nové impulzy, které mohou nově rozhýbat podporu obnovitelných zdrojů. Ať už je to zavedení podpory pro střešní elektrárny na rodinných domcích v Nové zelené úsporám, anebo projekty Ministerstva průmyslu a obchodu podporující investice do obnovitelných zdrojů v rámci podniků v České republice. Věřím právě, že tato témata se nám během hodinky a půl podaří prodiskutovat a poprosil bych naše panelisty o jejich pohled. Pan Havel z Ministerstva průmyslu a obchodu. Děkuji ještě jednou. Dobrý den, dobré odpoledne. Nevím, jakou máte režii, jestli můžu mluvit tady odsud nebo zepředu, ale děkuji za souhlas. Čili, jestli dovolíte, mám tady před sebou několik stránek podkladů, které vlastně se dotýkají všech těch otázek, které jste nastínil. Něco už jsem řekl v tom úvodním slovu úplně na začátku, ale jsme stále v obnovitelném desetiletí, čili dovolte mi, abych jenom připomněl to, že v poslední době Ministerstvo průmyslu a obchodu, samozřejmě za nebývalé podpory celého parlamentu, vlády České republiky, připravilo novelu energetického zákona, který se ten energetický zákon a ta novela obzvlášť týká také využívání obnovitelných zdrojů, ačkoliv se to na první pohled nezdá. K tomu se dostanu za chvíli. Připravila v souvislosti s tím také novelu zákona 165 z roku 2012. Je to, tuším, třetí novela, zatímco u energetického zákona mluvíme o novele asi 24. Jedno ze slov, které tady zazněly a zaznívají od samého začátku, je stabilita. Stabilita podnikatelského prostředí, stabilita prostředí, které vytváří státní správa, jinými slovy stabilita postoje státu, v tomto případě k obnovitelným zdrojům. My si myslíme, že ačkoliv
ačkoliv to číslo, které jsem říkal o počtu novel energetického zákona, je pro někoho zarážející, tak že ve skutečnosti vytváří všechny ty novely, zejména ty nejdůležitější, ty byly čtyři, vytváří právě stabilní prostředí v návaznosti na to, jak se vyvíjí prostředí i pro obnovitelné zdroje a s tím související obory v elektroenergetice, plynárenství, teplárenství i v regulaci těchto odvětví, jak se vyvíjí v Evropské unii. Naposledy, co se nám podařilo, a to už je nějaký rok, tomu už se snad pro tuto chvíli nemusím vracet, byla transpozice třetího energetického balíčku do energetického zákona a úprava zákona 165 o podporovaných zdrojích energie. V tom posledním zákoně, který novelizoval energetický zákon, i ten zákon, jak jsme říkali, o podporovaných zdrojích, jsme se snažili vytvořit podmínky pro výrobu elektřiny tak, aby co nejméně zatěžovala v tomto případě zákazníka. Čili to všichni víte, asi nemusím opakovat, že zákon energetický 458 z roku 2000 po novele 131 z roku 2015 umožňuje zákazníkům vyrábět elektřinu pro vlastní potřebu v elektrárnách o výkonu do 10 kW. Velmi často jsme na tuto věc tázáni, kdy někteří majitelé rodinných domů říkají, že za prvé neumístí tak velkou elektrárnu na svém rodinném domě, nebo za druhé, když ji umístí, takže tu elektřinu nespotřebujou. Podotýkám, že se jedná o výrobu elektřiny zákazníkem pro vlastní potřebu a v tom případě je ta výroba možná bez licence. Čili vidíme v tom určité zjednodušení, které váže na další předpisy v oblasti například sociálního zabezpečení a podobně. Čili hodnotíme to jako poměrně velkou administrativní úlevu. Samozřejmě ten, kdo takto vyrábí elektřinu, například ve fotovoltaické elektrárně, jako zákazník, musí dodržovat některá pravidla, která stanoví zákon, která váží na bezpečnost a spolehlivost toho, že ta elektrárna i odběrné místo, v které se vyrábí elektřina, je připojena k distribuční soustavě, čili k elektrizační soustavě. To je jeden krok. Pro ty větší podnikatele se podařilo do zákona vpravit ustanovení, které upravuje vydávání státních autorizací na výstavbu výrobny elektřiny při té minulé novele nebo předminulé novele, která nesla číslo 211 z roku 2011 a která transponovala třetí energetický balíček, tak byla velká diskuse od jakéhože to instalovaného výkonu má stát zasahovat svým souhlasem, svým povolením ve fázi územního rozhodování o tom, že ta elektrárna je v souladu se státní energetickou koncepcí, je v souladu s právě požadavky na bezpečnost a spolehlivost elektrizační soustavy. Tehdy až do konce loňského roku byl v zákoně výkon 100 kW, čili Ministerstvo průmyslu a obchodu udělovalo státní autorizace od výkonu instalovaného výkonu elektrárny 100 kW a výše. Teď od 1. ledna se podařila do zákona prosadit hodnota 1 MW. Čili to jsou z tohoto pohledu dnešního pléna zásadní věci, zásadní úlevy. V zákoně 165, který byl součástí, nebo ta novela zákona 165, která byla součástí zákona a je součástí zákona 131 z roku 2015, kterou se novelizoval energetický zákon, tam došlo k několika věcem. Dovolte mi, abych je probral postupně.
jednak pro výrobce elektřiny v malých vodních elektrárnách, které byly rekonstruovány od 2.10.2013 do 31.12.2015 došlo k posunu v tom zákoně, a to tak, že tyto elektrárny byly až jsou ještě podle zákona považovány za uvedené do provozu od 1. ledna letošního roku. Tím sice na oko jakoby si prodloužili dobu výplaty podpory, ale mělo to jedno velké, přímo obrovské úskalí. Znovu podotýkám, že se to týkalo a týkalo elektráren rekonstruovaných od 2. října 2013 do 31. prosince 2015. Tím, že se považovali za uvedené do provozu od 1. ledna 2016, těch dat je hodně, to se omlouvám, ale je potřeba to říci, tak ztratili nárok na podporu, protože ta podpora, kterou dostávali do konce roku 2015, nebyla notifikována Evropskou komisí, čili Evropská komise do toho 1. ledna 2016 a později nevyjádřila souhlas s tím, nebo nevyjádřila své stanovisko, že ta podpora je z pohledu veřejné podpory v pořádku, s pravidly a v souladu s pravidly Evropské unie. Mluvím v čase částečně přítomném, částečně minulém, protože v této věci se udály dva kroky. Jednak už ta podpora je notifikována. Evropská komise vydala v srpnu loňského roku, notifikační rozhodnutí, kde říká, že ta podpora těchto respektive malých vodních elektráren, elektřiny z malých vodních elektráren uvedených do provozu od 1. ledna loňského roku je v souladu s pravidly Evropské unie pro veřejnou podporu. A jednak, a to je přímo zpráva nejaktuálnější, Poslanecká sněmovna v pátek, teď, co byl v pátek, tuším 20. ledna, v prvním čtení schválila návrh na novelu zákona 165, byl to vládní návrh novely zákona 165, který ten zákon říká, že tyto malé vodní elektrárny jsou uvedeny do provozu, tak jak to je logické a jak to navazuje i na to, co bylo před novelou, uvedeny do provozu dnem ukončení rekonstrukce nebo modernizace. Čili na návod vlády nebo na návrh vlády, na návod Evropské komise se tato věc vrací do normálního logického stavu. Mezitím, jak jsme říkali, podpora byla notifikována a teď nám jde víceméně o to, čili zákon je schválen v prvním čtení Poslaneckou sněmovnou, nyní putuje do parlamentu, do Senátu České republiky. Takže předpokládáme, že i Senát se postaví k tomuto návrhu pozitivně, obzvláště proto, že podobný, leč technicky jiný, věcně stejný, ale technicky jiný návrh přišel do Poslanecké sněmovny ze Senátu. Čili doufejme, já jsem pověrčivý, tak si dovolím to zaklepat, doufejme, že Senátem projde tato novela hladce. To je jedna věc. Druhá věc je, že zákon 131 z roku 2015 tou novelou zákona 165 také podpořil výrobu tepla z bioplynových stanic, které zpracovávají, teď nevím, abych to řekl přesně, zbytky po živočišné výrobě ze 70%, takže teplo z těchto zdrojů je a bude podporováno. Doufám, že jsem na nic nezapomněl z pohledu legislativy. Byl tady zmíněn ještě, a to jsem neříkal v tom prvním ani ve druhém vystoupení, proto to řeknu teď, upozornil jsem na státní energetickou koncepci. Upozornil jsem na národní akční plány,
v tom případě pro chytré sítě a pro čistou mobilitu. Neřekl jsem a nezmínil jsem Národní akční plán pro obnovitelné zdroje, který také pochází z roku 15, a který bude v letošním roce ministerstvo aktualizovat a bude jej, nebo předloží jej vládě ke schválení. V těchto všech dokumentech, které jsou vzájemně provázány, se i v těch stávajících samozřejmě uvažuje s rozvojem, aniž bych se chtěl pouštět, prosím, do detailů, protože ty podklady, prosím, pěkně najdete na našich webových stránkách. SEK i ty všechny NAPy jsou tam k dispozici a tam z těch tabulek přiložených, které sice mám sebou, ale to bychom tady strávili asi další půl hodinu a vzal bych kolegům možnost také diskutovat. Z těch tabulek vidíte, jakým způsobem předpokládáme, že se rozvine využívání jednotlivých druhů obnovitelných zdrojů. Voda, slunce, bioplyn a tak dále a tak dále. Geotermální energie tam také. Takže u všech předpokládáme po těch dalších budoucích desetiletí rozvoj. To všechno, a na to je potřeba, prosím pěkně, na to musím upozornit, že to všechno je pozitivní, ale má to samozřejmě využívání obnovitelných zdrojů, zejména těch, které byly postaveny nebo dány do provozu před rokem 2014. Má dopady samozřejmě. Má dopady na zákazníky, kteří spotřebovávají elektřinu, má dopady na nás, na všechny, na daňové poplatníky. Pro informaci, v roce 2006, jestli si dobře pamatuji, to je to desetiletí naše, v roce 2006 činil příspěvek, ale to bylo obnovitelné zdroje, mohli to tak říci u nás v plenkách. V roce 2006 byl příspěvek zákazníků, kteří hradili podporu obnovitelným zdrojům, byl 28 korun na megawatt hodinu. Už z toho je vidět, že využívání obnovitelných zdrojů bylo velmi, velmi malé a že stát hodlal, chtěl a také to tak udělal, podporoval formou výkupních cen a zelených bonusů, podporoval využívání obnovitelných zdrojů. Čili v roce 2006 každý z nás zákazníků přispěl na podporu obnovitelných zdrojů částkou 28 korun na megawatt hodinu. V roce 2013 to bylo 583 korun na megawatt hodinu, načež následoval zákon 165 z roku 2012 a limit toho příspěvku zákazníků ve výši 495 korun na megawatt hodinu, což platí i nadále. V souvislosti s tím ovšem zase nutno jenom připomenout, že od roku 2011 přispívá stát na podporu obnovitelných, na podporu podporovaných zdrojů částkou původně 11,7 miliardy korun v roce 2011 přes 15,7, 21,985 miliardy až po letošních 26 miliard 185 milionů korun. Čili často o těchto částkách čteme v médiích, často o nich slyšíme. Tu podporu ze státního rozpočtu ve výši 26 miliard 185 milionů navrhla vláda do státního rozpočtu, čili jinými slovy ministerstvo průmyslu a obchodu, se souhlasem ministerstva financí schválila poslanecká sněmovna, čili pro letošní rok je tato částka rezervována ve státním rozpočtu.
Do budoucna máme úvahy, kolik asi bude potřeba, kolik bude potřeba prostředků. Ta částka, i protože v zákoně 165 je uvedeno, že podpora formou zelených bonusů a i výkupních cen se zvyšuje každý rok o 2%. Takže ta částka postupně, částka potřebná na výplatu postupně narůstá. Považujeme za velký úspěch, že se podařilo pro letošní rok schválit parlamentu, poslanecké sněmovně a předtím vládě tu částku 26,185 miliardy korun. Čili závěrem už jenom krátce, protože se mluví o podpoře. Tu podporu musíme rozdělit, zase nic nového pod sluncem, na provozní a na investiční podporu. Ministerstvo průmyslu a obchodu disponuje tuším částkou zhruba 1,5 miliardy korun na investiční podporu obnovitelných zdrojů. Mám to tady napsaný, protože bych si to nezapamatoval. Je to program obnovitelné zdroje energie, specifický cíl 3.1, zvýšení podílu výroby energie z obnovitelných zdrojů na hrubé konečné spotřebě České republiky. Ta výzva, první výzva tuším už byla učiněna a podrobnosti se zase dozvíte, zájemci dozví na naší webové stránce. Tolik, jestli tím úvodem stačí, pak můžu ještě pohovořit, bude-li dotaz k notifikaci, ale zatím nechci brát čas. Děkuji vám za pozornost. Díky za úvodní příspěvek a právě ten komentář k ukončené notifikaci, která se týkala zdrojů 2006 až 2013, o to doplnění jsem vás chtěl požádat ve stručné pozici, protože ono se to také dotýká úzce tématu stability projektů obnovitelných zdrojů v České republice a je možné, že některé subjekty začínají být malinko nervózní z toho, že dokument stále ještě není zveřejněný na stránkách Evropské komise. Už je? Dnes, abych začal pozitivní zprávou, dnes došlo ke změně, ale skutečně to bylo těsně před tím, než jsem opustil pro dnešní konferenci budovu MPO, tak jsem dostal zprávu, že notifikační rozhodnutí Evropské komise je zveřejněno. Jestli nemám vybitý telefon, tak bych vám mohl říct i tu webovou stránku, na které bylo zveřejněno, ale mezi tím budu to hledat a budu mluvit, jestli dovolíte. Já bych vás prosil o pochopení, o toleranci, protože my jsme o notifikaci obnovitelných druhotných zdrojů kombinované výroby elektřiny a tepla, čili o notifikaci podpory podle zákona 165, jsme požádali tuším v polovině roku 2012, kompletně. Evropská komise nám tu, já to říkám stručně, ono to není tak černobílé samozřejmě, ani tak levopravé, Evropská komise nám ty notifikace, tu žádost rozdělila. My jsme začali prenotifikací, tak jak je to lege artis podle pravidel Evropské unie. Malé přerušení, já vám řeknu tu adresu, než mi zhasne telefon. http://ec.europa, psáno anglicky, .eu, /competition, je to složitý, /state, státe, mezera, AID, /, já čtu, jak, píš, jak slyš, jo, jestli dovolíte, CASES, /26/09/11, /26/09/11, mezera, 18/66/872,
mezera 294 mezera 2.pdf. Takže pokud jste to nestihli, já to můžu někomu tady poslat, ten odkaz, a pak to můžeme. Ale každopádně je to na komisi v DG Competition, bych to typoval. A tolik teda, teď nevím, kde jsem přestal. To neví nikdo. O toleranci, ano. Čili my jsme postupovali lege artis, nejdřív pre-notifikace, pak notifikace. Na notifikaci má Evropská unie, Evropská komise, pardon, cirka, podotýkám, 2 měsíce po obdržení posledních, nebo kompletní žádosti. Ta kompletní žádost, mnozí z vás jste se s tím setkali u žádosti o připojení vaší elektrárny, kompletní žádost je tehdy, když jsou zodpovězeny všechny doplňující otázky. Takže jinými slovy, notifikace, teď přeskočíme ty 2, 3, 4 roky a podívejme se na konec toho procesu. Konec je tedy dneska zveřejněno notifikační rozhodnutí 2.6 až 2.12 pro obnovitelné zdroje. Čili jinými slovy, to, co vyhlásili 2.20, někdy v listopadu, nebo kdy, já už si přesně to datum nepamatuju, že komise shledala, že podpora těchto obnovitelných zdrojů je slučitelná s pravidly Evropské komise, to platí. Notifikační rozhodnutí o slučitelnosti podpory obnovitelných zdrojů 2.13 až 2.15, to už je za náma delší dobu. Notifikační, čili pozitivní, slučitelnost podpory u malých vodních elektráren uvedených do provozu 2.16 a dál, čili asi tak do roku 2020, je za námi také. Notifikovat obnovitelné zdroje před rokem 2.6 nemusíme, podotýkám, čili nebudeme. Zbývá nám kombinovaná výroba elektřiny a tepla, čili vysoce účinná, podpora vysoce účinné kombinované výroby elektřiny a tepla po roce 2.16. Ta doufáme, už říkáme nějakou dobu, že je před dokončením v pátek a dneska jsme zodpovídali, doufáme, že už poslední, upřesňující dotazy Evropské komise. Následuje notifikace kombinované výroby 2.13, 2.15 a druhotné zdroje. To tady vzpomínáte si, já bohužel jsem několikrát vystupoval v rozhlase, kdy první otázka byla, kdy, a to byla všech, to byla legitimní otázka, kdy bude notifikace. My jsme nejdřív říkali loni v únoru, pak loni v březnu, loni v květnu, nakonec byla tuším v listopadu, takže netroufám si říct, že květ 2.16 plus, jak my říkáme, bude do měsíce, ale doufáme, že bude velmi rychle. Tím by měli odpadnout základní problémy při výplatě podpory a při tvorbě cenových rozhodnutí. Samozřejmě všechna ta notifikační, a to na závěr, všechna ta notifikační rozhodnutí mají svá úskalí, podotýkám. To úskalí nese slovo překompenzace. S tím se zatím snažíme a budeme snažit, až budeme mít ta rozhodnutí kompletní, tak se s tím, s tou věcnou stránkou, už teď se připravujeme, budeme snažit vyrovnat. Vyrovnat tak, abychom samozřejmě také mimo jiné vyhověli požadavkům, které jsou konkrétně i v tom posledním notifikačním rozhodnutí jsou definovány. Já teď z toho nebudu, mám ho tady samozřejmě, ale nebudu z něho s dovolením citovat. Zamýšlíme se nad tím, jakým způsobem upravíme zákon, pravděpodobně zákon 165 z roku 2012, tak abychom ta pravidla toho kontrolního mechanismu zavedli v České republice.
neříká se mi to samozřejmě lehce, ale v tom posledním notifikačním rozhodnutí je v podstatě napsáno, že ty elektrárny, u kterých je souběh podpor, mluvím teď 2.6 až 2.12, u kterých je souběh podpor investiční a provozní, se budou muset překontrolovat tam, kde je jedna podpora, tam se veme vzorek a ten vzorek se posoudí a zkontroluje. První posouzení má být do února 2019, což si myslím, že je poměrně úspěch, ten odsun na únor 2019, neboť prvotní požadavek byl po 10 letech, to znamená loni v podstatě ještě před vydáním toho notifikačního rozhodnutí. Čili to jsou věci, které nás zasahují všechny. Musíme na ministerstvu průmyslu a obchodu, jak říkám a znovu opakuji, připravit pravidla toho kontrolního mechanismu nebo toho monitorování, která by odpovídala požadavkům Evropské komise. Tolik asi. Děkuju. Děkuji za kompletní odpověď ohledně toho, jak to vypadá s notifikací. Věřím, že k těm možným směrům, kam by se mohl ubírat změna zákona, se dostaneme ještě v nadvazující diskuzi, neboť jsou to témata, která trápí zřejmě nejednoho provozovatele obnovitelných zdrojů v České republice, ale posunuli bychom se v diskuzi dál a požádal bych o příspěvek Pavla Zámyslického z Ministerstva životního prostředí. Děkuji za pozvání. Dobré odpoledne vám všem. Já budu hovořit o trošku jiném tématu, ale také určitě zajímavém. Samozřejmě Ministerstvo životního prostředí je zapojeno do, teďka řeknu, investiční podpory obnovitelných zdrojů energie také velmi významně. Jenom na úvod připomenu novou zelenou úsporám a OPŽP. Myslím, že ty informace ohledně možností podpory jsou docela známé a dohodatelné, takže nebudu chodit do žádných detailů, možná jenom zmíním jednu novinku, že jsme zahájili diskuzi s Evropskou komisí o tom, že by se z OPŽP osy 5, která je zaměřena na veřejné budovy, dali podporovat instalace výroby elektřiny z fotovoltaiky na střechách těch škol, nemocnic a dalších podobných veřejných zařízení. Takže uvidíme, jaký bude výsledek, ale je to další, doufejme, možnost podpory pro rozvoj OZE v České republice. O tom, co chci mluvit hlavně, to je zimní balíček, asi jste to tady možná už v nějaké dopolední části diskutovali také. Je to v podstatě nejzásadnější balík evropské legislativy, asi co kdo pamatuje v rámci obsáhlosti a vůbec významu. Týká se naplňování cílů energetické unie, Evropské unie pro období 2021 až 2030. Nedílnou součástí jsou samozřejmě i obnovitelné zdroje energie, respektive revize příslušné směrnice. A z pohledu České republiky a vůbec všech členských států bude asi poměrně zásadní nařízení k governance, to znamená k národním integrovaným plánům pro energetiku a klima, které by měly postupně vznikat a které by měly obsahovat představu členských států o tom, jak zamýšlí rozvoj energetiky a vůbec celého systému, který se týká právě i obnovitelných zdrojů, energetických úspor a další oblastí. S tím, že právě tyto integrované plány potom budou diskutovány a hodnoceny a bude se od nich odvíjet způsob, jak budou naplňovány ty klíčové cíle Unie v oblasti snižování emisí skleníkových plynů, právě dosažení podílu obnovitelných zdrojů energie na úrovni 27% do roku 2030 a i cíl v oblasti energetické účinnosti. Se diskutuje vůbec ta jeho výše, jestli bude 27%, 30% nebo nějaké číslo jiné.
Co je poměrně zásadní, že Evropská komise by chtěla tyto plány už v nějaké jejich drafty na začátku příštího roku, to znamená v lednu 2018, teda z prvního nějakého úvodního jednání jsem zaznamenal, že většina členských států si myslí, že tento cíl je hodně ambiciozní, že to bude složité, protože jenom pro představu znamená to vzít schválenou státní energetickou koncepci a další koncepci České republiky a nějakým způsobem je sesypat do jednoho materiálu, který tedy musí projít debatou jak s Evropskou komisí, tak i se všemi sousedními státy, to znamená i v případě České republiky, Německa, Rakouska, Polska, Slovenska. A v rámci této debaty potom zhrnout ty připomínky nebo nějakým způsobem vypořádat samozřejmě i debatou s veřejností. A to, co je potom tedy jakoby finální schválené vládou, by mělo jít do Bruselu k nějaké dalšímu finálnímu tedy posouzení. Toho se týká tedy i ta ambice České republiky v oblasti obnovitelných zdrojů do budoucna, to znamená, máme cíl do roku 2020, který tedy jsme si stanovili na úrovni 13,5% v novém národním akčním plánu je ten cíl navýšen na 15%, s tím, že tedy je teď samozřejmě bude otázkou, jak by se ten cíl měl vyvíjet dál podle státní energetické koncepce, by to mohlo být, dejme tomu, 21,3% na primární energetických zdrojích, 18% na elektřině do roku 30, s tím, že samozřejmě záleží i na systému dosažení této cílové hodnoty nebo nějakém budoucí podpoře, která je samozřejmě určitým způsobem upravena právě v té diskutované směrnici. To, co je důležité, že ten návrh governance obsahuje mechanismus, říká se tomu v Bruselu často what if, to znamená, když se nasčítají ty jednotlivé ambice těch členských států a nebudou se minimálně rovnat té celkové ambici na úrovni EU, co se v tom případě stane. Tak komise navrhuje, že v tom případě se vytvoří evropské schéma podpory, to znamená to, co ty členské státy sami nedodají a bude ten rozdíl, tak Evropská unie v podstatě realizuje prostřednictvím schématu, do kterého samozřejmě by ty členské státy musely přispívat. Takže to je samozřejmě jeden důležitý prvek. A pak tam jsou samozřejmě věci ohledně zpráv o pokroku, to znamená, komise zase velmi ambiciozně už v roce 2021 navrhuje, že by členské státy měly dodat první zprávu o pokroku, jak jsou na tom splněním toho svého plánu, plus samozřejmě postupně do roku 2030 další. To znamená, mělo by z toho být i vidět, jak ty členské státy jsou schopny naplňovat ty svoje cíle. A říkám, opět nejde jenom o obnovitelné zdroje, ale jde i o skleníkové plyny a o energetickou účinnost. Jinak, co se týká té samotné revize směrnice o obnovitelných zdrojích energie, je tam řada zajímavých detailů, které samozřejmě budou dále interně diskutovány. Jsme v procesu, kdy vlastně Ministerstvo průmyslu ve spolupráci s ostatními, včetně MŽP, připravuje rámcové pozice vlády pro další vyjednávání v Bruselu, kdy ten proces bude určitě velmi dlouhý, to znamená, můžeme očekávat minimálně rok debat, potom samozřejmě rada, tedy členské státy se potom dohadují ještě s Evropským parlamentem, to znamená z hlediska toho zimního balíčku opravdu to vyjednávání nebude jednoduché, bude spíše delší než kratší. Jenom bych zmínil některé důležité body obsažené v rámci té revize směrnice o OZE. Je to například otevření režimu podpory pro zdroje v členských státech pro jiné členské státy. To znamená, když by si například Česká republika chtěla zavést nové schéma podpory provozní, například pro systém aukcí, který tedy mají v legislativě i některé ostatní státy okolní členské EU, tak komise navrhuje, že by 10% té poptávané kapacity do roku 25 a 15% do roku 2030 mělo být otevřeno pro tender v podstatě všem členským státům nebo účastníkům ze všech členských států. Další důležitá věc je v podstatě zjednodušení povinnosti pro malé výrobce, pro většinou výrobce, kteří většinu té vyrobené elektřiny spotřebují
pro vlastní provoz, tak je tam například pro úroveň instalovaného výkonu menší než 50 kW v podstatě povinnost pouze nahlášení toho, že si takovýhle domácí systém připojují do sítě bez nějaké další debaty o hledně toho, že by to někdo schvaloval takovouhle instalaci a její provoz. Je tam i jsou tam určité zjednodušení nebo v podstatě povinnost toho provozovatele distribuční soustavy vykoupit elektřinu do 10 MW hodin za rok u domácností a 500 MW hodin za rok u právnických osob v případě takovéhle nějaké samovýroby za určitých podmínek, která by se měla blížit tedy ceně elektřiny na trhu. Další důležité věci v tom návrhu se týkají v podstatě zvýšení podílu obnovitelných zdrojů v dodávkách tepla a v chlazení, to znamená, když to řeknu zjednodušeně, povinnost vykazovat a zvyšovat podíl OZE v soustavách centrálního zásobování teplem a v podstatě informovat zákazníky o tom, jaký je podíl obnovitelných zdrojů a dodávaném teple a jaká je účinnost vůbec toho celého systému, z kterého to teplo je dodáváno, plus určitě vyvolá značnou debatu část, která se týká podílu biopaliv, protože tam v podstatě komise hovoří a navrhuje povinný podíl v podstatě pokročilých biopaliv, už se nezabývá vůbec těmi biopalivy první generace, ale u těch pokročilých by ten podíl měl dosáhnout zhruba 1,5% v roce 2021 a 6,8% v roce 2030. Takže to je jenom takový v podstatě úvodní ukázka toho, že to, co navrhuje komise, je velmi důležité, velmi podstatné. Určitě to vyvolá poměrně bouřlivou diskuzi mezi členskými státy ohledně těch jednotlivých detailů a doufejme, že ta pozice České republiky, která by měla být v podstatě vyladěna během nějakých několika týdnů, tří měsíců, někdy v únoru, březnu, doufejme, že ta rámcová pozice úvodní by měla jít ke schválení na vládu, potom samozřejmě bude diskutována i v jednotlivých výborech poslanecké sněmovny a senátu, tak že bude pragmatická, že bude dobrým základem tedy pro vyjednávání a pozici České republiky. Takže to je ode mě na úvod. Díky Valovi Zámysleckému do jeho vhledu na připravovanou evropskou legislativu. Já bych se přesto vrátil ještě k období, v kterém se pohybujeme. Ministerstvo životního prostředí zavedlo vítanou podporu pro malé fotovoltaické systémy na střechách domů v rámci Nové zelené úsporám. Jak se však můžeme podívat na čísla z minulého roku, tak jsou třeba pod plánem Národního akčního plánu pro obnovitelné zdroje do roku 2020. Když diskutujeme za zástupci sektoru solárních instalačních firem, tak jedna ze zpětných vazeb je, že mezi veřejností překvapivě chybí informace lepší o možnosti čerpání podpory. Neuvažuje ministerstvo životního prostředí, že by se vrátilo podobně, jako to bylo v původní Nové zelené úsporám, k více takzvané technické pomoci a informační kampani o čerpání peněz v rámci moderní energetiky, částečné samovýroby a podobných věcí. Díky. Díky za dotaz. Já myslím, že toto je potřeba, protože té Nové zelené úsporám to čerpání se odvíjí tak, jak se odvíjí. To znamená, není to naštěstí už takový jakoby boom, který jsme měli na začátku, to znamená, že ty prostředky byly velice rychle rozebrány. Není to ani neúspěch, to znamená, jakoby ten program se průběžně čerpá, odpovídá asi tomu, co se získává z aukcí emisních povolenek, které jsou tedy hlavním a jediným příjmem. To, na co narážíte, to znamená, jakoby ta informovanost, možná lepší informovanost, tak to je věc, kterou jsme se už bavili i se státním fondem, že je potřeba posílit, protože přece jenom ten vývoj je docela dynamický. Teďka jsme řešili právě spuštění operačního programu, kde třeba těch žádostí jsme taky nezaznamenali tolik, kolik bychom chtěli. Takže určitě budeme řešit toto, jak MŽP, tak se FŽP, aby ta informovanost ohledně možnosti čerpání prostředků byla lepší. A technickou asistenci to nechávám taky ke zvážení, ale předpokládám, že tam pro ní nějaké prostředky jsou a budou. Díky za doplnění.
Navázal by svým pohledem pan Šeba, kterého bych poprosil o komentář z pohledu právě zástupce provozovatelů obnovitelných zdrojů v České republice. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem ze společnosti Deči a prezentuju solární sektor na této panelové diskuzi. Když se zrodila myšlenka podpořit obnovitelné desetiletí, bylo pro Deči přímo ctí takovouhle věc podpořit už jenom proto, že takováto věc mohla existovat a může existovat, protože ne vždy v uplynulých desetiletech tomu tak bylo. My jsme se solární energetice začali věnovat v době, kdy se slovo fotovoltaika v České republice ještě neumělo ani vyslovit. Znamenalo to dát dohromady vědecký tým, znamenalo to sáhnout do vysokých škol a jezdit především hodně po světě a sbírat zkušenosti. Když jsme uváděli do provozu svoji první fotovoltaickou elektrárnu, tak na titulku Mladé fronty vyšlo, že konečně proudí zelená energie do české přenosové soustavy. Protýkám, že v solární elektrárny, které my budujeme, budujeme jako investoři, budujeme je, vlastníme je a provozujeme. Nikdy jsme žádnou z našich elektráren neprodali, ať ty nabídky byly jakkoliv zajímavé. Je to tak, protože solární energii věnujeme a solární energie je pro nás náš život. Dneska už působíme napříč všema kontinenty a prostřednictvím svých dceřiných firm máme možnost se účastnit i rozvoje energetických sektorů v takových lokalitách, jako je třeba Afrika, Asie, Austrálie. Pomocí fotovoltaiky čerpáme vodu z Indického oceánu, odvětráváme doly a v České republice se věnujeme především kvalitě té energie. A to nejen to, aby jsme ji dokázali vyrobit a aby jsme ji dokázali vyrobit co nejvíce, aby jsme se posouvali v tom technologickém vývoji, ale především v tom, aby jsme ji do budoucna uměli zvládnout. Aby jsme ji uměli zvládnout nejen u těch velkých zdrojů, ale i u těch menších. Aby jsme dokázali to se uplatnit na trhu třeba s regulační energií a těch nápadů, který co dělat ze solární energií, máme opravdu hodně. Těch 10 let pro nás bylo období velkých zlomů. Když jsem mluvil o té Mladé frontě, že konečně proudíme, tak jsme pak zažili tu dobu, kdy z nás se staly a jednoznačně jsme byli pojmenováni těma solárníma baronama. A když jsme v roce 2012 uspěli v Jihoafrické republice a stali jsme se preferovaným uchazečem, tak jsme byli jedinou firmou z celého světa, které se nedostalo podpory jejího vlastního státu. S Francouzema tam byl ministr energetiky, se Španělama tam byl velvyslanec a z České republiky nulová podpora pro naší práci, protože v té době už fotovoltaika bylo zakázané slovo a člověk, kdyby v hospodě řekl, že má něco společného s fotovoltaikou, tak mohl tak dostat maximálně politrem do hlavy. Ta doba se mění a to je krásný, že to solární desetiletí se i v těchto věcech obrátilo. Takže například v roce 2015, kdy už jsme uspěli mezi 75 firmama ve výběrovém řízení v Namíbii na výstavbu a provozování velké fotovoltaické elektrárny, tak už nás na veřejné prezentaci doprovázela paní velvyslankyně, stejně tak, jako nás doprovázal velvyslanec, kdy jsme uspěli v rámci našich aktivit v Bělorusku a podílíme se na vývoji řešení solárních elektráren, které vzniknou na tom území, které bylo spáleno Černobylem. I takovéhle bylo těch 10 let zpátky, ale pro nás to především bylo to, co nás hnalo dopředu. Zvládnutí té energie, zvládnutí té její vlastnosti, té centralizace výroby, tu schopnost umístit ten zdroj kamkoliv a pracovat s ním tak, aby opravdu byl smysluplný. Viděli jsme na začátku, že budeme vyrábět nestabilní elektřinu a chceme se věnovat tomu a chceme dělat všechno pro to, aby ty zdroje se čím dál zefektivňovaly, aby se staly opravdu plnohodnotným novou součástí českého energetického mixu, kam si myslíme, že solární elektřina a
solární elektrárny patří. K tomu potřebujeme jednu jedinou věc, která tady zaznívá kolem dokola, a to je stabilita. My bohužel v průběhu uplynulých 10 let více než 40%, možná 50% své kapacity musíme věnovat té nejistotě, která kolem nás je. Slyšeli jsme, že teď jsme se dostali k notifikaci, k unotifikace, je při kompenzace. Co to bude znamenat? Nikdo z nás, který jsme na výzvu tohoto státu do toho vstupovali před těma 10 lety, nechtěl brát žádnou překompenzovanou podporu. Všichni jsme chtěli brát jen to, co nám patří, a my, kteří jsme se rozhodli, že si ty zdroje ponecháme a budeme s nima pracovat právě proto, aby jsme pochopili celou tu záležitost okolo fotovoltaických elektráren, žijeme jakoby v nejistotě, v tápání, co bude každý rok. Vypíše se podpora, nebude, jako a to. Jestli po něčem my voláme, tak voláme potom, ať už vznikne konečně po 10 letech finální řešení, ať víme, s čím můžeme počítat, a v celou tu svoji energii, ať můžeme napnout směrem dopředu. My osobně v Deči se teď upíráme k akumulaci této elektřiny, a tam vedou naše kroky. Nás nezajímají malé projekty, protože se zabýváme velkýma uložištěma a jdeme zatím postupnou cestou. Jeden z výrobků, který vzniknul na té cestě, byl třeba v roce 2015 na veletrhu v Izraeli a následně na Jagalu tady v Ostravě představený mobilní energetický kontejner, který dokáže jakékoliv nákladní auto, jakákoliv helikoptéra přemístit, a po rozložení vlastně takovýhle kontejner dokáže dodávat elektřinu okamžitě, bez ohledu na to, jestli je tam povodeň nebo cokoliv. Zajímavý je to samozřejmě i pro vojenský sektor, protože například v Afghánistánu připadá smrt vojáka na každý 29. zásobovací konvoj. Ale my nebudeme ty obchodníci s tím. Pro nás je to jenom technická výzva a je to mezi stupeň po té cestě té akumulace a zvládnutí teda solární elektřiny jako takové. Takže jestli někdo volá po stabilitě, tak jsme to by. Trochu nás mrzelo, že jsme nebyli účastníky toho, co se dělo, že to bylo takový dění bez nás. Zaplať pánbu, věříme, že tyhle doby jsou pryč. Dneska máme možnost se účastnit různých komisí, diskutovat a to. A věříme tomu, že i brzo se dozvíme tak, jak Česká republika chce dosáhnout těch cílů, které přijímá. A že dojde například i k takovým záležitostem, protože nás celou dobu doprovázejí vysoké školy a vnímáme, jak obrovské problémy jsou s financováním našich odborníků. Vůbec, aby jsme je měli, aby jsme nebyli montovnou, ale aby jsme to, co chceme dosáhnout, dosáhli našema lidma, našema technologiema, tak pak je to i o podpoře pro ty vysoké školy. Naší zásluhou třeba ČVUT Praha v roce 2010 obdrželo technologii a společně jsme postavili laboratoř odbornou pro výzkum a vývoj, dneska certifikované pracoviště. Zástupce této laboratoře jsem zahlíd i tady v Praze. ČVUT s náma přišlo do Namíbie, ČVUT s náma přišlo a dneska spolupracuje s univerzitou v Minsku. Takže přál bych si, aby vedle všech těch dotací a tohodle toho šla i velká část zájmu státu směrem k vysokým školám a k odborníkům, které toto odvětví bude potřebovat. Pokud sem nechceme dovážet pouze technologie a tady je montovat na střechy, tak je to nutnost. Přál bych si a věřím tomu, že fotovoltaická energie bude mít důstojné místo na českém energetickém trhu s jasně danými pravidly pro své fungování, ať už je to teď nebo v budoucnosti, po ukončení třeba podpory těchto fotovoltaických elektráren,
protože není žádný důvod v té technologické rovině, aby ty elektrárny po ukončení podpory nefungovaly a aby nedodávaly do české přenosové soustavy elektřinu. Doufejme, že to bude elektřina zvládnutá, že to bude elektřina stabilnější, ale určitě, pokud máme a přijímáme tyto závazky, bychom se jich nebyli schopni dosáhnout pouze fotovoltaikou umístěnou na střechy. I my vnímáme to, že po stránce ekonomické to byl obrovský přehmat nechat v jednom roce vybudovat 2 gigawaty instalovaného výkonu. My jsme byli ti, kteří říkali, je to hloupost, ale byli bychom neradi, aby my, kteří jsme si to ponechali a kteří chceme seriózně v tomto odvětví fungovat, jsme byli ti, kteří to odnesou. My sluneční energii věříme. To množství energie, které dopadá na nás ze slunce, je tak velké, že i když ho zvládneme s velkýma chybama, tak vždy to bude zajímavé. A tuhle energii, na rozdíl od mnoha jiných, budeme mít vždycky. Díky panu Šibovi za jeho pohled ze sektoru solární energetiky. Ještě bych ho přeci jenom požádal o jedno krátké stručné doplnění. Se solární energetikou a těmi většími projekty se často pojí jeden mýtus, který se neustále vrací do debaty, a to, že vlastně výstavbou fotovoltaických elektráren jsme ztratili zemědělskou půdu. Jak vnímáte právě tady tuhle tu nálepku solární energetiky vy? Zabrali jsme zemědělskou půdu. Solární elektrárny se mohly stavět pouze na pozemcích, které územním plánem byly určeny zástavě. Nikdo z nás přece nemohl postavit solární elektrárny na polích. To, co bylo velmi špatné, a to je právě to, že se tady stavěly solární elektrárny bez jakéhokoliv významu. Prostě stačilo, že byl někde nějaký kus schválený v územním plánu obce a už tam rostla solární elektrárna. Bez ohledu na to, jestli je to tam výhodné z hlediska přenosové soustavy, jestli ta elektřina bude spotřebována v místě, tam je ten problém, že jsme je postavili nekoncepčně. Ale v žádném případě jsme je nestavili na zemědělské půdě. Kdyby tam nestály solární elektrárny, tak tam stojí dneska možná nějaké skladové areály, parky a podobně. To byl konečně případ i naší největší fotovoltaické elektrárny Vepřek, která v době, kdy jsme ji stavili a připravovali a byla devátou největší elektrárnou světa, která vyrostla na místě, které bylo určeno na 17,5 kilometru dálnice D8 v zástavě logistickým areálem. Takže je to pouze kachna, že se stavělo na zemědělské půdě. Díky za doplnění. O komentář bych požádal také pana Jaška z UniCredit Bank. Banky jsou důležitým partnerem rozvoje obnovitelných zdrojů v České republice a věřím, že i oni mají co říct k současné situaci v tomto sektoru. Dámy a pánové, dobrý den. Já bych předně velmi rád poděkoval organizátorům této konference za to, že tady s vámi můžu být a diskutovat. My jako banka jsme i velmi rádi za to, že jsme byli požádáni, abychom se stali partnery akce Obnovitelné desetiletí, protože tuto akci hodnotíme velmi, velmi pozitivně. A to nejen z důvodu toho, že vlastně mapuje vývoj obnovitelného sektoru za posledních 10 let, ale samozřejmě jde o to, jak ho mapuje. My banky, to asi víte, se primárně soustředujeme na oblast firem, na tu soukromou sféru a na oblast jednotlivých domácností a fyzických osob. Samozřejmě tyto dvě kategorie v obnovitelném desetiletí zahrnuty byly, ale co bylo ještě pěkné, že do toho celkového výčtu byly zařazeny kategorie municipálního sektoru,
a samozřejmě oblasti výzkumu a vývoje inovativních řešení a startupů. To je rovněž pro nás, nebo my to vnímáme tak, že je to velmi přínosné a nutné v rozvoji obnovitelné energetiky a obnovitelného biznesu obecně. My jsme měli možnost vyhodnocovat celou řadu velmi zajímavých projektů. Mnoho z nich jste dneska viděli v pozici vítězů. Nicméně těch projektů tuším, že bylo přes 70 a já jsem byl teda skutečně velmi mile překvapen o tom, jak inovativní a zajímavá ta řešení můžou být. A myslím si, že mnoho z nich budou vzory pro nějaká budoucí řešení v rámci toho růstu a vývoje toho obnovitelného sektoru. My jako banka jsme poměrně významným bankovním domem v České republice na Slovensku a skupina Unicredit obecně je velmi zastoupená v tom regionu střední a východní Evropy, přes kterou se prohnala taky ta vlna toho obnovitelného, nechci říct úplně šílenství, ale masivní výstavby těch zdrojů v roce 2010 až 2013. My s těmi zdroji máme poměrně velmi významné znalosti, zkušenosti a samozřejmě čerpáme znalosti, zkušenosti i z okolních zemí. Když se podíváme na to, co vlastně podle našeho pohledu brání tomu sektoru, aby se rozvinul, tak v mnoha parametrech vlastně narazíme na to, co už tady bylo zmíněno. V prvním bodě je to nestabilita toho právního prostředí, když se na to podíváme zpětně od roku 2010, jak ve fotovoltaice, tak v mnoha ostatních obnovitelných zdrojích docházelo k jakýmsi retroaktivním krokům. Teď to trošku jakýmsi způsobem snad vyřešila ta notifikace, která skutečně uznala, nebo respektive Evropská komise uznala, že fungování toho schématu podpory obnovitelných zdrojů je vlastně v souladu s fungováním toho vnitřního trhu. Ale zase, už to tady zmínil i můj předřečník, i pan Havel, přinesl tam nějaký institut verifikace výše těch zdrojů, respektive té podpory, aby nedocházelo k jakési překompenzaci. To je, já si myslím, velmi, velmi zásadní věc, protože jak investoři, tak banky se velmi těžce potom můžou rozhodovat jednak na úrovni těch daných stávajících zdrojů, tak i samozřejmě na úrovni potenciální investice do zdrojů nových a tím pádem splnit nějaké kritéria, která nám dává Evropská komise. Co je taky jednak bylo zmíněno, je poměrně negativní náhled na ten obnovitelný sektor a myslíme si, že zcela neoprávněný, protože ten biznis jako takový je biznis jako kterýkoliv jiný a kterýkoliv z investorů, kteří chtěli vstoupit do toho daného sektoru, tak věděli, s čím do toho půjdou. Bohužel se stalo to, o čem jsme mluvili, byly jakési retroaktivní opatření, ať už ve formě daní, či jakýchkoliv dalších poplatků, které posunuli ten sektor do trošku horších výnosově a ekonomicky horších parametrů, než tomu bylo na začátku. Aby jsme se netočili pouze okolo legislativy, tak samozřejmě my vnímáme i další vývoj. Ten vývoj podle nás půjde z hlediska obnovitelných zdrojů především formou nějakých solárních instalací na střechách, kdy díky masivnímu poklesu ceny technologií a jakési zvýšení efektivnosti těch jednotlivých komponent může docházet k nějakému většímu množství instalací, nicméně pořád to brzdí zážitost úrovně ceny elektrické energie na trzích, protože většina domácností návratnost těchto systémů posuzuje z hlediska úspory, kterou realizují, a to z hlediska úspory, té elektrické energie, kterou neodeberou ze sítě. Velmi diskutovanou otázkou, a už to tady bylo dneska párkrát zmíněno, je akumulace, která jakýmsi způsobem narovná tu nestabilitu těch obnovitelných zdrojů a jejich predikovatelnost. A v poslední době se ukazuje, nebo se daleko častěji pokládá otázka, co se bude dít s těmi obnovitelnými zdroji
po období té podpory. Ono samozřejmě velmi významně závisí na ceně elektrické energie, protože čím bude elektrická energie vyšší, tak tím bude pro investory optimálnější a ekonomicky racionálnější ten daný zdroj provozovat. Čili skutečnost, že ty jednotlivé zdroje mají životnost přesahující dobu podpory, tak vnímáme i tu skutečnost, že ty zdroje pojedou dál na tržní bázi. Uvidíme, jestli třeba stát a zákonodárci neusmyslí se po té 20-leté mandatorní době podpory vymyslet nějaké další dodatečné schéma, byť už na nižších úrovních. Čili tohle bylo asi jakýsi lehký náhled bankovního sektoru na vývoj obnovitelné energetiky a na zhodnocení toho současného stavu. A já vám děkuji za pozornost. Díky panu Jaškovi za pohled bank na sektor obnovitelných zdrojů. A zeptal bych se ho konkrétně, pokud si představí jeho roli za 10 let v UniCredit Bank, jaké projekty bude banka financovat za 10 let? Budou to právě malé fotovoltaické elektrárny na střechách domů s bateriovým systémem, anebo spíše jaderné reaktory, třeba také pro rodinné domky? To je zajímavá otázka, ono je velmi těžké predikovat, co bude za 10 let. Nicméně využiju této možnosti, udělám takový lehký marketing. My už v současné době máme pro domácnosti produkt, za pomocí kterého si vlastně dneska kterákoliv domácnost je schopna postavit, respektive zafinancovat instalaci malého solárního systému, včetně baterií na střeše svého domu. My bychom byli i velmi rádi, kdyby ta česká energetika, respektive ten energetický mix pokračoval tak nadále, že bychom, dejme tomu, za 10 let mohli financovat renovaci těch stávajících obnovitelných zdrojů, ať už to jsou větrné parky, solární elektrárny, bioplynové stanice. A co se týká té jaderné energetiky, tak my jako UniCredit ve své interním nebo externím prohlášení máme zákaz financovat nukleární energetiku, čili tam asi k tomu posunu tímto směrem nedojde. Díky za jasnou odpověď a zajímavou vizi. O komentář bych také požádal Pavla Douchu ze sektoru legislativy a dalších souvisejících věcí. Dobré odpoledne. Tak já děkuju za pozvání a za možnost pobavit se o retrospektivě a i budoucích výhledech obnovitelných zdrojů. Jako právník působím v tomto sektoru už někde od roku 2009, takže mám jistou zkušenost a jistou možnost sledovat v čase vývoj toho sektoru. A proto bych si dovolil velmi krátce takové retrospektivní ohlédnutí, když máme to obnovitelné desetiletí. Protože přiznejme si to, obnovitelné zdroje energie jsou vnímány nikoliv nevýznamnou částí politické reprezentace jako jakýsi přívažek, obtížná věc, které bychom se nejraději zbavili a v některých případech i v podstatě jako spíše kriminální jednání než jako podnikání. Naposledy jsme toho byli svědky asi v vánočním projevu nejvyššího představitele tohoto státu. Já bych chtěl poukázat na tři takové, řekněme, mýty, které stojí za touto představou o obnovitelných zdrojích jako o sektoru, které vnímám jako právník, řekněme, obzvlášť intenzivně. Ten první mýtus vznikl, nebo je postaven na tom tvrzení, že celá ta legislativa už od počátku, od toho roku 2005 nebo 2006, byla nastavena tak, že poskytovala výrobcům naprosto neadekvátní a výhodné podmínky, které nemají obdobu například ve srovnání s jinými členskými zeměmi Evropské unie. Tak to je věc, která je absolutně nepravdivá, nebo respektive, když si například srovnáte český zákon z roku 2005 a tehdy platnou německou úpravu, tak vidíte, že vlastně to někdo jenom vzal a přeložil, že ten mechanismus funguje v zásadě stejně a je samozřejmě uspůsoben na české poměry a na české instituce, ale tady nikdo nevymýšlel nic nového. Tady se prostě vzalo to, co fungovalo už v té době v Německu. A to nejen ten mechanismus, kdo bude vyplácet tu
podporu a kdo o ní bude rozhodovat, ale i ta výše těch podpor byla vlastně nastavena velmi podobně. Dokonce se dá říct, že ta česká právní úprava tehdy byla možná ještě progresivnější než třeba ta německá, protože počítala už od začátku s těmi takzvanými zelenými bonusy, to znamená možnost dodávat elektřinu z obnovitelných zdrojů přímo na trh a obchodovat s ní. Kdežto v Německu v té době se předpokládal pouze ten mechanismus povinného výkupu distribučními společnostmi. Takže ten počátek, tak jak to bylo nastaveno, prostě nebylo nic, co by se vymykalo tomu, s čím bylo možno seznamovat se v ostatních státech Evropské unie. V té právní úpravě byl jediný problém, který vlastně založil ten druhý mýtus, který vidím v oblasti obnovitelných zdrojů, a sice omezení meziročního poklesu podpory, vlastně nemožnost reagovat zcela pružně na významný pokles investičních nákladů, k nímž došlo v tom roce 2009 a 2010. Možná si to budete pamatovat, v tom zákoně byla jakási 5% klauzule, že meziročně výkupní ceny po podpora nemůže klesnout o více než 5% oproti tomu roku předchozímu. A ten mýtus spočívá v tom, že tady někdo naprosto úmyslně zabránil tomu, aby tato klauzule ze zákona vypadla, že to by je důsledek nějakého nekalého a nečistého lobbingu, samozřejmě opět zejména z řad výrobců elektřiny z obnovitelných zdrojů. Určitě je pravdou, že novelizace tohoto bodu byla předmětem celé řady diskuzí a určitě i lobbystického tlaku ze všech možných sektorů a ze všech možných zájmů. Nicméně ta hlavní příčina je podle mého názoru někde zcela jinde. V té době, kdy tato otázka byla na stole, tak padla politická vláda, byla ustavena úřednická vláda Jana Fischera, která samozřejmě neměla žádnou velkou motivaci řešit nějaké složité legislativní a kontroverzní změny. Úřednická vláda byla udržovací s mandátem, který byl nejprve na několik měsíců, nakonec se protáhl na rok, takže neměla žádnou perspektivu a nechtěla řešit nějaké složité věci. A navíc tam neexistovala komunikace plynulá mezi vládou a poslaneckou sněmovnou, která by tu novelu pak musela schvalovat. Takže když úředníci energetického regulačního úřadu upozorňovali na ten problém, řekněme na vládní úrovni a později na parlamentní úrovni, tak tady nebyl nikdo, kdo by to jaksi uchopil a protáhnul to tím legislativním procesem, tak aby meziročně mohla ta výkupní cena klesnout na úroveň odpovídající poklesu investičních nákladů. No a tyto dva, tento důsledek, nebo důsledkem tohoto stavu a tohoto kroku byl ten třetí mýtus, který se kolem obnovitelných zdrojů vytvořil. A sice, že drtivá většina výrobců elektřiny z obnovitelných zdrojů získala tu podporu jakýmsi podvodem, začaly se objevovat ty termíny jako solární carové a solární tunely a tak dále. Vytvořila se tady prostě jakási atmosféra kriminalizace toho sektoru. Ta se projevovala na celé řadě úrovní za těch 7 let od toho roku 2010, kdy ten problém začal být žhavý. Na té nejzákladnější úrovni dochází k velmi jaksi častému a výraznému, já to nemůžu nazvat jinak než jako ohýbání práva, na úrovni těch kontrolních orgánů, které chodí za výrobci a kontrolují, jestli splnili veškeré podmínky pro přiznání podpory, jestli splní veškeré podmínky k bezchybnému provozování toho zdroje. To jde až na takovou úroveň, že například se brání tomu, aby výrobci elektřiny ze slunečního záření vyměňovali vadné panely, protože se trvá na tom, že výrobna musí zůstat ve stejném technickém stavu, jako v době, kdy byla uvedena do provozu. To se projevuje třeba i na tom, že jsou kontrolní orgány ochotny tvrdit, že něco, co deklarovali v roce 2010 jako podmínku získání nároku na podporu, tak už neplatí, respektive už to tak nemyslí a že vlastně to bylo všechno jinak a popírají a jsou schopni popírat sami sebe. Různých správních řízení, pokut a tak dál, jsou desítky a možná stovky a velká část těchto případů je vedena, řekněme, z takto, jaksi z mého pohledu, průhledných pohnutek zbavit co největší počet výrobců podpory, tak aby jaksi nám klesly náklady na podporu výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů celkově.
Tím dalším faktorem, kterým se to projevovalo, tak bylo to, čeho jsme byli všichni svědky, vytváření různých týmů na úrovni ústředních orgánů státní správy, které zasahovaly i do justice, účastnil se jejich nejvyšší státní zástupce, účastnil se jejich předsedkyně energetického regulačního úřadu jako údajně nezávislého regulačního orgánu. Tyto týmy vytvářely mechanismy, jakým způsobem dále, jak už jsem řekl na začátku, kriminalizovat ten sektor. Takže důsledkem toho máme spory o platnost licencí, které řeší Krajský soud v Brně, případně Nejvyšší správní soud. Máme celou řadu dalších případů trestních řízení, které jsou často opřeny jenom o to, že revizní technik nesprávně uvedl typ panelů v revizní správě a tak dál. No a tím posledním a možná nejaktuálnějším prvkem té kriminalizace je v podstatě to, o čem už tady byla dnes řeč, a já to nazývám jakoby zneužití práva Evropské unie proti výrobcům elektřiny z obnovitelných zdrojů v rámci takzvaného toho notifikačního řízení. Čili řízení, v němž Evropská unie by měla zkontrolovat výši podpory obnovitelných zdrojů v České republice a konstatovat, že je buď v souladu s pravidly Evropské unie, anebo není. Evropská komise vůbec neměla v úmyslu zpětně přezkoumávat podporu, která je vyplácena výrobcům uvedeným do provozu v letech 2006 až 2012. To považovala za uzavřenou záležitost. Ta aktivita vyšla ze strany České republiky, aby Evropská komise přezkoumala podporu, a z mého pohledu tam se očekávalo, že Evropská komise najde něco, nějaký problém, a bude zase možno jaksi to použít jako jakýsi štít anebo beranidlo k prosazení nějakých retroaktivních opatření vůči sektoru obnovitelných zdrojů energie. Ten výsledek je takový obojaký. Evropská komise po velmi dlouhém řízení, jak už tady bylo řečeno, schválila výši podpory, konstatovala, že je slučitelná s vnitřním trhem, ale v tom rozhodnutí se objevují, řekněme, závazky České republiky, protože to je takto formulováno, to nejsou podmínky Evropské komise, ale to jsou závazky České republiky, že bude zavádět nějaké mechanismy zajišťující kontrolu, to je takzvané překompenzace, to znamená podpory nad míru stanovenou předpisy Evropské komise. A to znění toho rozhodnutí je tak nejasné, že z toho v tuto chvíli nelze dovodit, jakým způsobem ten revizní mechanismus bude konkrétně proveden. Protože ale je to formulováno jako závazek České republiky, tak předpokládáme, že teda Česká republika, když Evropské komisi tento svůj závazek prezentovala, tak v tom nějakým způsobem jasno měla, a že teda se v brzké době dozvíme, jak tento kontrolní mechanismus má být nadizajnován, vytvořen. Nicméně je zřejmé, že tento stav, kdy se obnovitelné zdroje, do kterého se obnovitelné zdroje dostaly v průběhu těch 10 let, tak není dlouhodobě udržitelný, protože v okolních zemích, a nejenom Evropské unie, ale celosvětově, probíhá obrovský boom tohoto sektoru a Česká republika si nemůže stát úplně stranou. Takže ta perspektiva je do určité míry taková, že lze předpokládat, že tento stav snad nebude trvat dlouho. Jakýmsi příslibem k tomu může být i už zmiňovaný zimní balíček Evropské komise, jeho součástí je i novela směrnice o obnovitelných zdrojích energie. Pan Zámyslický velmi jaksi detailně popsal, co tato směrnice bude obsahovat, a já to můžu jenom podepsat. Lze snad jenom jaksi k tomu dodat to, že Evropská komise sice na jedné straně upouští od závazných cílů pro jednotlivé státy, závazných cílů ve smyslu podílu obnovitelných zdrojů energie na celkové spotřebě, ale spíše dává jakési návody a příležitosti pro ty členské státy, jakým způsobem mohou další rozvoj obnovitelných zdrojů podpořit. A bude tedy do určité míry právě zase na České republice, jakým způsobem si tyto možnosti transformuje do svého právního řádu a co můžeme ve vztahu k obnovitelným zdrojům čekat. Ty evropské předpisy připravované jaksi malují svět, který umožňuje každému s minimálními administrativními nároky vyrobit si svoji vlastní elektřinu. Potřebujete k tomu pouze dohodu s provozovatelem distribuční soustavy, aby vás připojili.
malují svět, kde budou existovat komunitní výrobny, což budou výrobny vlastněné přímo těmi spotřebiteli. Elektřina z nich bude dodávána těmto spotřebitelům za cenu, která bude oproštěna od distribučních poplatků a jiných částí ceny elektřiny. Malují svět, kde bude běžným způsobem podnikání, provozování bateriových parků na dodávku regulační elektřiny anebo jako záloha nestabilních výroben elektřiny z obnovitelných zdrojů. Toto jsou všechno příležitosti, které tady budeme mít na stole, pokud zůstaneme členy Evropské unie, což doufám. A je jenom otázka, jakým způsobem je Česká republika uchopí. Děkuji. Díky, Pavle. A možná u té tvé otázky řečené do pléna zůstaneme. A já bych tě požádal o lehké doplnění. V minulosti Česká republika usnadnila pravidla pro připojování malých zdrojů do 10 kW. Snad to pomůže rozvoji solární energetiky v České republice, ale ještě tady zůstávají další zdroje. Například vítr v posledních letech poměrně stagnuje, co se týče nových projektů. Lze uvést nějaké usnadnění legislativy, které by pomohlo také dalším typům obnovitelných zdrojů? Vítr stagnuje hlavně proto, že neexistuje žádné schéma podpory, v němž by byl ekonomicky životaschopný. Ty administrativní překážky jako dlouhé a složité povolovací procesy jsou v konečném důsledku jaksi překonatelné. Ostatně jinak by tady ani nestály ty větrné elektrárny, které máme. Takže hlavní problém větrné energetiky je v tom, že pro nové projekty chybí jakékoliv schéma podpory. Přitom zase, když se obrátíme k Evropě, tak pokyny pro státní podporu v oblasti životního prostředí předpokládají, jakým způsobem by ta schémata podpory mohla být nastavena. Mluví se tam o aukcích, mluví se tam o dalších mechanismech, už by samozřejmě nešlo o výkupní ceny a zelené bonusy, alespoň tedy u těch velkých projektů, ale o tyto nové mechanismy, ale ta možnost tady je. Česká republika ale prostě jaksi neuchopila a vítr v podstatě jako nejlevnější obnovitelný zdroj energie v tuto chvíli, tak má jaksi stopku z tohoto důvodu. Díky za doplnění. A teď je i možnost položit otázky z pléna. Pokud máte něco na naše panelisty, prostor je váš. Já jsem Petr Novotný. Chtěl bych se zeptat pana Havla z MPO. Mě by zajímalo, jestli se uvažuje o nějaké změně podmínek dotačních programů ve směru větší podpory fotovoltaických elektráren, protože v současné době je situace taková, že fotovoltaiku je možný podpořit jenom v rámci nějakého širšího opatření na úspory energie. Případně potom je tam program OZE, ale tam fotovoltaika vůbec nefiguruje. A jsou tam nějaké tři oblasti podpory, o který v podstatě není zájem. Je to rekonstrukce malých vodních elektráren, vyvedení tepla z bioplynových stanic a potom, myslím, výtopny na biomasu. Tak jestli se uvažuje o změně podmínek, především teda v tom programu úspory energie, tak aby bylo možné tím podnikatelským sektorem podpořit výstavbu fotovoltaických elektráren například samostatně, případně aby tam odpadla nějaká další omezení. Děkuji. Díky za dotaz. Jo, děkuji, ale na tuto otázku, když mě už v základní škole učili, že nemám říkat, že nevím. Nemůžu vám odpovědět, protože bych si musel vymýšlet teď, ale můžu vám dát po skončení tady té konference kontakt na člověka, který se přímo těmi programy zabývá. To, promiňte, na mě je to moc velký detail teď a skutečně bych si vymýšlel, takže vám neřeknu ani ano, ani ne, ale dám vám kontakt. Díky. Bude nějaká další otázka z pléna? Dobré odpoledne, Zdeněk Kalandřík. Mám otázku na pana Havla. Chtěl bych navázat na pana Sedláka, poslední vlastně jeho dotaz na pana doktora Douchu. Jestli vláda uvažuje o zavedení takzvaného aukčního systému, které rozšíří vlastně tu podporu celkově na všechny obory OZ. Děkuju. Nevím, jak uvažuje vláda, protože se mě ministři nesvěřují, ale já myslím, že aukční systém nás nemine. Takže ho
ho budeme muset zavést a myslím si v řádu několika let od teď ten aukční systém bude. Já říkám v řádu několika let, protože to bude samozřejmě vyžadovat zase nebo navazovat na určité změny legislativy. A ten legislativní proces není, možná, že je to dobře, možná, že nikoli věk, není tak krátký. Novela zákona trvá minimálně 1,5 roku. Takže si myslím, že aukční systém se zavede, jsou s ním zkušenosti v okolních státech, takže to tak bude. Myslím si, to je můj názor, prosím. Jo? Co, k čemu dospěje potom vláda, já nevím, ale myslím si, že ano. Děkuju. Bude nějaká další otázka z pléna? Pavel Štípský, Svaz podnikatelů pro využití energetických zdrojů. Já bych měl, prosím, dotaz na pana Havla v souvislosti s tím, co tady zaznělo od pana magistra Douchy ve vztahu k větrným elektrárnám. Součástí notifikačních řízení byly takzvané stav takzvaných reziduálních projektů a mimo jiné teda by se mělo jednat až o 250 MW ve větru. Mohl byste se k tomu nějak vyjádřit? Děkuji. No jenom tak, že máte pravdu, že přechodné ustanovení k zákonu 165 hovoří o reziduálních projektů a kdybyste mě teď zlámal ruce, tak si nemůžu vzpomenout, jak je daleko ta notifikace. To opravdu teď to z hlavy ne. To je znotifikováno. Budeme mít nějakou další otázku. Tomáš Buzurla. Dobré odpoledne, Tomáš Buzrala, Solární asociace. Pro změnu dotaz opět na pana Havla k energetickému regulačnímu úřadu. Víme, že po létě tam skončí mandát paní předsedkyně Vitáskové, bude nějaká pětičlenná rada. Uvažuje MPO už o nějakém, jak kdyby, sektorovém zastoupení v této pětičlenné radě. Nechci slyšet jména, nebo vůbec, jestli vůbec jsou jména ve hře, to teď asi není důležité, ale spíš jestli z jednotlivých sektorů energetiky tam bude nějaké zastoupení a jestli je možné tam mít zastoupení i zástupce obnovitelných zdrojů. Děkuju. Víte, že zákon 131 z roku 2015 kodifikoval přechod vedení energetického regulačního úřadu z monokratického na kolektivní. Ano, skutečně od 1.8. letošního roku by měla být v čele energetického regulačního úřadu pětičlenná rada, volená na 5 let, která ze svého středu bude volit předsedu. Pro první členství bude takové, že jeden člen bude na 5, jeden na 4, jeden na 2, jeden na 3, jeden na 1 a tak dále. Rada má v tom zákoně energetickém, který ta ustanovení o radě ještě nenabyla účinnosti až od 1.8. letošního roku. To je tak vše, co vám o tom mohu říct. Pardon, ještě víme, že tu radu jmenuje vláda na návrh ministra průmyslu a obchodu. Víc nevím. Dobře, tam právě směřoval ten můj dotaz, jestli vy jako zástupce ministerstva průmyslu a obchodu případně komunikujete s dotyčnými náměstky, případně přímo s ministrem, jak kdyby obsazení této rady. Víc nevím. Ne, komunikujeme, ale ne o radě. Dobře, takže si budeme muset asi počkat. Děkuji. No, já opravdu velmi rád bych vám to řekl, ale opravdu víc nevím. Díky. Zeptám se, jestli jsou spojené ještě nějaké otázky také na další panelisty. Pan Bratánek vzadu. Dobrý den. Bohužel taky na pana Havla. Omlouvám se. Zaznělo tady letos o chytrých sítích.
Zároveň jste se tu dotkli toho, že instalace do 10 kW konečně mají zjednodušenou možnost realizace, ale z mé praxe jsem zaznamenal, že za to zaplatili něčím, co mně připadá jako obstrukce, kdy nemožnost přetoku do sítě komplikuje ty systémy, takže de facto tohleto opatření způsobí, že energie, která by z obnovitelných zdrojů mohla vzniknout, tak nutí ty majitele k odpojování se a nevyrobení něčeho, co by mohlo vzniknout, přestože zoufale neplníme naše závazky o podílu, růstu podílu energie z obnovitelných zdrojů. Jestli tenhle ten přístup je adekvátní tomu problému, který představují tyhle ty instalace do 10 kW, by mě zajímalo. Jestli mohu, děkuji za otázku. My už jsme o ní hovořili v kuloárech, ale přesto, ať si to poslechnou všichni. Řekli jsme, že v energetickém zákoně, abych se odvolal na legislativu, je napsáno, že zákazník si, říkám to svými slovy, může vyrábět elektřinu pro vlastní potřebu v elektrárně do 10, o instalovaném výkonu do 10 kW, a to bez licence. Bez licence znamená, že s ní nesmí obchodovat a že se dá předpokládat, že ji bude dimenzovat tak, aby elektřinu v ní vyrobenou sám spotřeboval. A teď jsou dvě možnosti. Každý zákazník, který se rozhodne takovouto elektrárnu si postavit, tak není výrobce elektřiny podle zákona, ačkoliv, jak jsem říkal, se na něho vztahují jenom některé povinnosti, které má i výrobce, souvisí to s tou kvalitou zařízení a s bezpečností připojení. A teď zákazník má možnost si volit v podstatě dva druhy připojení. Jednak to klasické, podá žádost, splní podmínky, tomu neříkáme zjednodušené připojení, a potom má možnost takzvaného zjednodušeného připojení, podrobnosti jsou uvedeny ve vyhlášce Energetického regulačního úřadu o podmínkách připojení k elektrizační soustavě. Čili tam, kde není možné po nějakém výpočtu to zjednodušené připojení, to znamená provést výpočet a oznámit provozovateli distribuční soustavy, že se chci připojit, tam musí zákazník volit ten klasický postup, to znamená žádost o připojení. Čili zákazník podle mého názoru, a tak to je, má dvě možnosti a může si vybrat. Buď půjde tou zjednodušenou cestou, pak musí splnit podmínku toho výpočtu a naplnění nějakého parametru, anebo klasickou žádost o připojení. Ale slyšeli jsme i to, co říkal tady kolega Zámyslický, že zimní energetický balíček se zabývá i touto problematikou. Já myslím, že jednak bych řekl, že jsme trochu napřed, i když tam máme 10 kW, v zimním balíčku je 50 kW, je tam cosi v uvozovkách oznamovací povinnosti nebo oznámení toho připojení. Já myslím, že k tomu časem také dospějeme, ale v současné době situace je taková, jaká je, to znamená pro vlastní potřebu klasické připojení, pak jsou přetoky možné, nebo pro vlastní potřebu přetoky elektřiny do soustavy při zjednodušeném připojení možné nejsou. Tak zní legislativní podmínky. Při těch přetocích je samozřejmě možné dohodnout se nikoli s provozovatelem distribuční soustavy o net meteringu, ale s obchodníkem, jakým způsobem by mohl, protože ten zákazník nesmí elektřinu prodávat nikomu dalšímu,
než ji sám spotřebovávat a případné přetoky může zúčtovat se svým obchodníkem s elektřinou. Tolik asi. Díky panu Halovi za odpověď. Čas tohoto semináře už se naplnil a bohužel i přetekl. Už nás čekají paní uklizečky za dveřmi sálu, nervózně přešlapují. Díky panelistům, že naplnili tento panel zajímavými názory. Minimálně pro další rozvoj obnovitelných zdrojů zní slibně pozice ministerstva průmyslu a obchodu, že by se nebránili zavedení aučního systému, naopak, že předpokládají, že také do České republiky přijde. Zajímavě zní také pozice ministerstva životního prostředí v tom, že si uvědomují, že je potřeba posílit informovanost v projektech, možnostech čerpání podpory pro obnovitelné zdroje. Věříme, že se nad podobným tématem ještě v poslanecké sněmovně setkáme a rádi se tady uvidíme i s vámi. Díky za pozornost a pěkný zbytek pondělí.